Ano, a vítejte nahoře Taranaki, která je tady takhle za náma. Jak můžete vidět, tak počasí je dneska daleko lepší než minule. Každopádně my nejdeme ten trek, který jsme šli už dvakrát, jdeme teďka jiný. A věřte tomu nebo ne, my jdeme na trek, který se nazývá Veronica Loop Track, který by nám měl zabrat plus minus asi 2 hodinky. A o tom treku nevíme vůbec nic, tohle je jediný, co o tom víme, že trvá plus minus 2 hodiny a že je dlouhý asi 3 kilometry. Jinak o tom nevíme vážně vůbec nic, nevíme, jestli tam budou nějaký výhledy takhle na sopku. Ale rozhodli jsme se, že ho půjdeme i tak. My spíme tady na tom parkovišti u infocentra na Nork Edmond Car Park s takovýmhle výhledem. My jsme tady spali dvakrát, teďka tady spíme po třetí a teďka je jednoznačně ten nejhezčí výhled na tu sopku. Dobré ráno, Veru. Dobré ráno. Jsi připravená na tvůj trek? Ano, jsem připravená, koukejte na tu nádheru. Verče se tady strašně moc líbí. Veru, já bych řekl, že ty jsi tady z toho jakoby nejvíc taková tady to šťastná. Je úplně nejhezčí. Tady na tom car parku, to je prostě top. Ještě uvidíme u těch Dawson Falls, no. Jo, to je další park, ještě kde budeme spát, nejspíš asi zítra, no. A jinak pod náma jsou normálně mraky, my jsme nad mrakama dneska. Jo, dneska vlastně není vidět ani dolů na město, no, což je pravda, ale takhle nahoře to je úplně boží. Ale ne, já jsem myslel, jako, že fakt se ti tady líbí asi ze všeho nejvíc na severní ostrově, tak jako vypadáš, taková šťastná. A tady vidíte ten rozdíl. Včera jsme byli na černý vulkanický pláži u moře, kde bylo strašný teplo. A dneska zase v mikinách, v bundách a v čepicích jdeme na sopku, která má na sobě sníh. Nový Zéland je prostě úplně neuvěřitelný. Tak Veru, trek začíná. Veronica Loop Track a kousek dál. My jsme byli teďka ještě se zeptat v infocentru ohledně té stezky, protože tam pak píšou, že tam vejš je zavřená kvůli tomu, že tam jsou popadaný kameny. A paní nám říkala, že takhle tam do té jedné části to je dobrý, že můžeme jít jakoby až na to kousek a že prej ty výhledy tam jsou úplně boží. A tady můžete vidět, jak to vypadá už tady. Počasí dneska nám vyšlo úplně neuvěřitelně, podívejte se na to. Ale tam na té straně, jak jsme šli teďka dvakrát, tak zase tam jsou mraky a zase by to nebylo vidět. Takže proto jsme se rozhodli tady na té jiné straně té hory. A jak můžete vidět, tak tady je prostě nádherně. A ještě jedna věc, o který se vám neřekl. Celá tady ta sopka, Taranaki, se nachází v národním parku Egmont, který je druhý nejstarší na Novém Zélandu. Tamhle takhle dole máme auto a tady to je celý region Taranaki. Dokonce vidíte, jak se zakrucuje celý ten ostrov tady. A tamhle takhle vzadu, takhle tamhle to je to město New Plymouth, kde jsme se procházeli na té pláži, na té promenádě. My se tady to strašně moc užíváme, protože jak jsme šli minule dvakrát a neviděli jsme vůbec nic, tak tady to je pro nás prostě naprosto nepopsatelný. Podívejte se na to. Ty a celý Taranaki přímo takhle za náma. Jezírka, ne jezírka. Je to tady boží. Právě jsme dorazili na další vyhlídku a tahle vyhlídka je za nás asi ta nejlepší, kterou jsme tady zatím viděli. Je to ten jednoznačně ten nejhezčí a nejčistší výhled, který jsme měli nahoru Taranaki. Je to boží. My jsme se bavili s jednou místní paní, kterou jsme tady potkali, a ona nám doporučila další treky, které bychom měli jít, takže my nejspíš půjdeme až pozejtří, ale říkali jsme jí, že jsme strašně moc chtěli jít na Tongariro, ale jelikož jsme jakoby to trochu promeškali časově, tak tam nejdeme a samozřejmě, že si ty treky užíváme tady o to víc. A ona vlastně říkala jednu věc, která mě nikdy nenapadla. Jelikož Tongariro je nedaleko jakoby Rotoruri a Taupa tam ve středu toho ostrova, tak ten trek je sice nádherný, ale je strašně turisticky populární. A když přijdete sem na Taranaki a nemáte třeba čas jakoby na Tongariro, nebo nevíte, jestli byste ho měli chodit, tak ona říkala, že Taranaki je jednoznačně lepší v tom, že tady nejsou nikdy žádní turisti, ani v létě. Že tady zpravidla jsou jenom místní, novozélanděni, a jak můžete vidět, tak tady na těch trecích, kde jsme my, tak tady skoro prostě nikdo není. Dneska jsme potkali prostě malou rodinku s dětma, to bylo 5 lidí, a právě tuhle paní, takže 6 lidí za celý den. A hlavně nejlepší na tom je to, že tady těch treků je daleko, daleko víc než na Tongariro.
A hlavně, když je nějaká turisticky populární trasa, což byla ta, kde jsme byli minule dvakrát, tak si pak můžete najít jinou stezku, jako jsme třeba dneska, a podívejte se na to sami. Nikdo tady prostě není. Tak jsme udělali pár fotek, dali jsme si tady malou pauzu a vyrážíme ještě vejš, ještě dál, protože já nevím, jestli to vidíte, ale tady takhle je taková stezka na kopci a my ji chceme celou přejít. My teďka půjdeme tady po té stezce, takhle nahoru a tady po tom prvním hřebenu, tamhle takhle k tomu kameni a tam bude. Pak za tou skálou už by měl být had. Ale je to fakt bomba, že? Ty výhledy jsou fakt úplně nejlepší tady. Podívejte se na to. Meru, ty máš nápady. Tady ten trek se může jít, jo? To se nebojte, my jsme si to dole ověřovali. A je fakt, že sníh jenom tady takhle v té straně, jinak nic. A jakoby lavinový nebezpečí teďka už dávno prý nehrozí. Takže my to už teďka dojdeme, tady před námi už to je všechno zase suchý. A už jsme téměř na hatu. Říkala, že bude omrzlé auto. Koukejte se. Škrábeme okno. Dobré ráno. Tak po našem ohromném treku, jak jsme šli na Veronica Loop Track, tak jsme se zastavili tady na Pembroke Road.
což je jedna z nejznámějších silnic na focení, zejména takhle ráno, teďka je ještě před 7 hodinou, jsme ještě ani nesnídali, my jsme spali 2 dny teďka tady nahoře na kopci a teďka ráno jsme sjeli sem s tím, že tady máme tady to nádherné slunce takhle, s tím úplně úžasným světlem takhle dozadu. Odmlženo a nemáme zamrznuto. Dneska ráno jsme museli škrábat auto. Všechny okna byly úplně zmrzlý, protože jsme spali takhle vlastně jak je ta hora. Takhle vlastně jak je ta hora, jak jsme spali někde tady v té úrovni takhle těch stromů. Jak tam začíná ten sníh, tak kousek pod tím. No a teďka vyrážíme na Dawson Falls, což by měly být vodopády tamhle takhle nahoře v lese a zároveň tam jsou velký spůl, z čeho chápu, že to jsou takový bazénky, které jsou přírodně vybudované v kamenech. A potom začneme objíždět celou sopku kolem dokola ze strany, ze které jsme to ještě neviděli. Tak my jsme právě dorazili tady k vodopádům Dawson Falls, ta stezka nám bude trvat 5 minut, ale jdeme jakoby pod ty vodopády se podívat a potom tady je samozřejmě spousta dalších stezek, které můžete udělat. Potom se chceme vrátit tady 5 minut zase nahoru na parkoviště, kde jsme nechali auto, jelikož tam je 3. vyhlášená kavárna v tomhle regionu, už jsme vám říkali o Ozone a Chaos a tady ta 3. je Dawson Falls Café a potom se ještě chci zastavit v Lahar Café, kde budeme nejspíš až zítra. Každopádně my jsme ještě ani nejedli, takže se jdeme podívat na vodopády a potom půjdeme na snídaní a pak teprve půjdeme na velký spuls. A tohle jsou 18 metrů vysoký vodopády Dawson Falls, jelikož my to tady z toho viewpointu máme proti světlu, tak jdeme dolů se podívat přímo pod ně, aby jsme vám mohli ukázat pořádně, jak vlastně vypadají. Teru, už je čas na snídaní. Jo, jdeme pro kafé, jdeme na snídaní. Už je vážně čas na snídaní, já už mám takovej hlad. To je úžasný. Tak jsem konečně spokojený. Já taky, jsme po kafé, po snídaní a jdeme na velký spuls. Ta cesta by nám měla trvat asi 1,5 hodiny kolem dokola, takže za 1,5 hodiny by se měl být zpátky tady u auta a dneska to je jediná stezka, kterou chceme jít. Nejsme připraveni na žádnou delší, větší stezku a chceme to jít jenom zlehka. Už jsme zase v lese. Tohle video už vás nemůže ani bavit, si myslím. My furt jenom trackujeme tady, Veru. Mamka říkala, že jí to baví a že by radši chodila ale s náma. Veru, ty to tak všechno zvládáš, bravurně. Jsem jednička na trhu. Tohle je normálně stezka plná vodopádů. Podívejte se na to. Všude to tady teče, všude. My jsme právě dorazili na místo, který se nazývá Hollard Gardens. A to jsou zahrady, které jsou úplně zadarmo. Takže se jedeme projít a potom pojedeme už dolů k oceánu. My jsme se teďka probudili tady na té černé vulkanické pláži a máme tady jednoho takového velkého souseda.
Tak už jsme posnídali s tuleněm a přesunuli jsme se tady k Tasmanovu moři. Jsme tady na další pláži. My objíždíme silnici, která se nazývá Surf Highway a je vyhlášená tím, že vždycky si ty z hlavní cesty odbočíte tady k té pláži nebo takhle k tomu pobřeží, tak tady jsou právě surfařské pláže. Všechny ty pláže jsou samozřejmě vulkanické, jako celý západ severního ostrova. To znamená, že tady jsou tmavý černý kameny a nebo černý vulkanický písek. Ale teď jsme se tady nezastavili jenom kvůli pláži, ale zastavili jsme se tady kvůli majáku. Jsme právě na místě, který se nazývá Cape Egmont Lighthouse, což je maják tady v Taranaki. A pokud se nemýlím, tak tohle by měl být ten nejzápadnější maják na tom nejzápadnějším místě na celém severním ostrově. Což by znamenalo, že už máme nejvýchodnější, nejsevernější a zároveň teď i nejzápadnější. A asi jste to pochopili, na ten nejjižnější máme namířeno. Dobré ráno, Veru. Dobré poledne. Poledne už. Verča je unavená, protože dneska vomila auto. Celý auto jsem myla, byla to práce. Ale svítí jak blázen teda, jako máme asi nejčistší auto v celém regionu teď. A tohle je ten maják. A takhle tamhle je sopka Taranaki, bohužel zase schovaná v mracích. Moje práce. Veru, dobrá práce. Úplně se v tom vidím. Ježiš, čistý, ty. To auto bylo už tak zaprasený. Právě navštěvujeme Pukeiti Gardens, které jsou schované tady v kopcích a měly by být zadarmo a zároveň by to měly být zahrady plný rododendronů. A ještě k tomu všemu by měly být i nejhezčí v celém Taranaki. Celý tyhle zahrady mají 4 km čtvereční. Akorát, že my tady jsme teďka v mimo sezóně a všechno to začne kvíst až tak za 2 měsíce. My to už teďka bereme vážně zlehka, jelikož jsme udělali tady takových treků a chtěli jsme jít po třetí ještě na Mangorej trek, ale dneska jsme se s Verčou rozhodli, že nepůjdeme. Za prvé bolí koleno a za druhý to počasí nevypadá tak, jako že bychom to tam stejně viděli. Takže místo toho jsme se rozhodli, že pojedeme do dalšího regionu. Začíná nám tady trošku pršet, takže naše návštěva zahrad bude utnutá asi o něco dřív, než bychom chtěli. Ale ještě máme jedno místo, které jsme vám chtěli ukázat, a to je vrak lodi, který se nachází ve městečku Oakura. Tak my jsme právě dorazili do městečka Oakura a jsme tady na místní vulkanický černý pláži a je tady malý vrak lodi, na který se teďka jdeme podívat. A mimochodem tohle je místo, kde dneska budeme spát, jelikož se tady dá spát zadarmo. Dobré ráno, my už se dneska bohužel loučíme s regionem Taranaki a jedeme do nového regionu. Ale ještě než odjedeme, tak jsme se tady zastavili u jezera, který se jmenuje Mangamahoe. Jdeme se teďka podívat na vyhlídku tady u jezera, právě ještě na sopku Taranaki. Naši kamarádi šli Mangorej trek, dokonce ho šli 3x a ještě k tomu spali na chatě nahoře na týpu Akai, kde já jsem si minule zapomněl tričko. A věřte tomu nebo ne, oni to viděli. Fakt viděli prostě ten odraz Taranaki v tom jezírku, my bohužel ne, ale co se dá dělat. My jsme se rozhodovali, jestli ho půjdeme ještě jednou nebo ne, akorát, že Verču začalo docela dost pobolívat koleno, tak z toho důvodu jsme se rozhodli, že tam už nepůjdeme. Každopádně dneska už opouštíme Taranaki a jdeme do dalšího místa. A naší další zastávkou bude maják na východním pobřeží, který se nazývá Castle Point. Dneska se loučíme s touhle kráskou. Nejhezčí region? Jo, určitě, po 10 dnech, ty jo. Asi nejhezčí region na Zélandu, co jsme zatím viděli. Hodně. Asi jo. Tohle je teda Taranaki za nás už úplně všechno. A my vyrážíme na Castle Point, kde budeme nejspíš tak za 2 dny, ale pro vás to bude až příští video. Takže do té doby, zatím čau.